Ptajte se tvoje rovesníky. Třeba si vyjezd na koně. Pod pradědu husté mlhy táhnou, zahalili tiché údolí. Nad horama slunce dýchá ránem, z lesů ptačí zpěv jen hlaholí. Na lukách si motýlkové hrají, jako děti u své matičky, kde jsem prožívá své krásné mládí. Tenkrát jako chlapec maličký, jeseníky krásné, rád na vás vzpomínám a z dalekých krajů. Pozdrav vám posílám za tu vaši krásu a za ten lesů krám vám dík svůj odevzdávám, že zdraví mám. Chtěl bych se vrátit do vašich lesů.